My vůbec. Výcvik nesloužil jen k získání praktických návyků záchranářů, ale jeho výsledky budou zpracovány ve studii státního vědeckého úkolu Bezpečnost práce v hlubinném dobývání uhlí, ve výškách a nad volnými hloubkami. Jehož řešitelé jsou Vědecko-výzkumný uhelný ústav Ostrava, Hlavní báňská záchranná stanice Ostrava Radvanice a další. Mráz nespálí nejen kopřivu, ale ani chlapce z Hlavní báňské záchranné stanice v Ostravě, kteří v uplynulých dnech prováděli náročný a nebezpečný výcvik. Pod zamrzlou hladinou údolní přehrady na Ostravici v Beskydech se zdokonalovali v orientaci a pohybu bez jakéhokoliv osvětlení, neboť tyto podmínky se často vyskytují při jejich zásazích v zatopených důlních dílech. Spolu s nimi prováděla tento výcvik i čtveřice potápěčů z pohotovostního oddílu městské správy veřejné bezpečnosti v Ostravě. Smyslem cvičení však nebylo jenom uplavat 100-metrový úsek pod ledem, ale prověřit nová signalizační zařízení a vypracovat metodiku pohybu i spojení jednotlivých potápěčů při nasazení ve velmi složitých a těžkých podmínkách. O schopnostech těchto čtyřnohých přátel už bylo napsáno i vyřčeno mnohé. Přesto však mohou dále překvapovat. Víte například, že speciálně vycvičený pes dokáže najít člověka skrytého až 15 metrů pod zemí? A právě to je jedna ze základních disciplín poměrně mladého odvětví záchranných psů v kynologických klubech Svazarmu. První federální přebor se u nás konal teprve před 2 lety. Nejde však jen o soutěžení. Takto vycvičení knírači a ovčáci jsou připraveni zachránit lidské životy z laviny nebo důlního závalu. Jejich neomylnost v těchto dnech znovu prokázal i krajský přebor západních Čech, při kterém si nejlépe vedli tito svěřenci psovodů z Kvíčovic na Domažlicku. V romantickém zákoutí Moravského krasu, Rudickém propadání, se v těchto dnech koná první setkání speleologických záchranných služeb. Amatérští jeskyňáři z celé naší republiky a také Maďarské, Jugoslávie a Německé demokratické republiky si tu vyměňují zkušenosti s vyprošťováním, protože průzkum rozsáhlých jeskyních systémů je sice krásným a romantickým koníčkem, ale nelze se při něm vyhnout mnoha rizikům. Pro názornost tentokrát předváděli jihomoravští jeskyňáři svou techniku i umění na povrchu ve skalním krasovém terénu, ale jejich pravým působištěm jsou desítky kilometrů podzemních prostor krasových oblastí. Na 400 utonulých ročně to je varující číslo. Proto Československý Červený kříž už leta cvičí vodní záchranáře. Dnes se sešli v Bašce u Frýdku Místku na svém 14. mistrovství vodní záchranné služby. Z celé České socialistické republiky se sem sjelo 19 družstev chlapců a 8 družstev dívek. Jednou z nejtěžších disciplín bylo plavání na čas v šatech, jejich svlékání pod vodou a také hod kruhem. Na děti zaměstnanců Tesly Kolín, které tráví prázdniny v pionýrském táboře v Bílém potoce na Liberecku, čekalo dnes v táborovém programu překvapení. Přijeli za nimi totiž členové oblastní horské služby z Jizerských hor, aby dětem řekli něco o svých horách a životu v nich. Ale zdaleka nezůstalo jenom upovídání. Pak se šlo totiž do terénu a tady si mohli ti nejodvážnější vyzkoušet na vlastní kůži záchranné pomůcky horské služby. A třeba takové svezení záchrannou lanovkou nad hlubokým údolím, to byl jeden ze zážitků, na jaké se nezapomíná. Je tam sice jenom skoro 4 metry vody, ale je tam více jak na hlavu člověka bahna. To bahno je lepkavý, těžký, do něj nesmí zapadnout, jinak tě těžko budeme vytahovat. Za druhý, je tam absolutní neviditelnost. To jsou poslední pokyny, které dává velitel skupiny potápěčů Hlavní báňské záchranné stanice v Ostravě Jan Daněk prvému frekventantovi dnešního cvičení. Uskutečnilo se na dole Jan Šverma a jeho smyslem bylo připravit pro práci pod vodou další skupinu potápěčů záchranců. Spolu s nimi byli cvičeni přítomní i příslušníci pohotovostního oddílu Sboru národní bezpečnosti, kteří mnohdy musí své zásahy provádět ve ztížených podmínkách. Báňští záchranáři však svoji profesionální dokonalost využívají i mimo zatopená důlní díla. Mnohdy jsou voláni na pomoc tam, kde běžnou techniku není možné nasadit. Pomáhali tak například na vodním díle Želivka, při čištění městských kanalizací a podobně. Dnešní průstup 170-metrovou štolou při nulové viditelnosti, navíc komplikovanou množstvím nástrah v podobě zatopených travers, splnili na výbornou. Dokázali tak, že jsou připraveni nejen k záchraně lidských životů, ale i velkých materiálních hodnot.
Víte, jak poskytnout kvalitní první pomoc třeba při této otevřené zlomenině? Je jasné, že správná pomoc významně přispívá často i k záchraně života. I když tentokrát při soutěži středních zdravotních škol v poskytování první pomoci v Kladně šlo jen o maskovaná zranění, byla úroveň zásahu skutečně vysoká. Z 5 středních zdravotních škol středních Čech bylo nejlepší první družstvo Kladna. Jednou z cen, byť neplánovanou, se stala i prohlídka vrtulníku pražské záchranné služby, který v Kladně přistál. Po dohodě s hlavní báňskou záchrannou stanicí ve Vinařicích a okresním ústavem národního zdraví Kladno ověřovali piloti přistávací plochy ve městě i na okolních dolech. A je jasné, že si budoucí zdravotnice nemohly nechat takovou událost ujít. Výsledkem Združeného socialistického závazku zdravotnické družiny Československého červeného kříže koncernového výzkumného ústavu Elitex, okresní správy SNB v Liberci a dalších organizací byla tato pozoruhodná akce na silnici první třídy u Chrastavy na Liberecku. Celkem 134 motoristů při ní bylo vyzváno k předvedení svých schopností v oblasti první pomoci zraněným při dopravní nehodě. Mile překvapilo nejen to, že všichni požádaní se do akce zapojili ochotně, ale i to, že mnozí z nich si vedli opravdu dobře. Těm, kteří měli s první pomocí přeci jen nějaké potíže, se přímo na místě dostalo praktického poučení od odborných instruktorů, takže na silnici teď s námi jezdí dalších 134 motoristů, kteří si v případě nehody budou vědět rady. Těmito záběry nepokračujeme v sérii dopravních nehod, které jsme v posledních dnech zaznamenali z redakce v Hradci Králové. Musím vám prozradit, že tuto cvičnou havárii pro nás dnes ve středu v poledne připravili pracovníci okresního útvaru sboru požární ochrany v Rychnově nad Kněžnou a autoservisu Rychnovského kovodružstva. To, co vidíte, je jeden z prvních zásahů nového vozidla se speciálním vybavením nebo postaru rychlé technické pomoci. Tomu, že Tatra 613 mohla dnes takto zakročit, tomu předcházely 4 měsíce práce příslušníků útvaru. Z vyřazeného vozu se stal speciál s vybavením pro hašení, vyprošťování i pro první pomoc. Při jehož kompletaci pomohla i Česká státní pojišťovna. Tato Tatra je třetím vozem s podobným určením v kraji a pro její provoz jasně hovoří fakt, že téměř polovina ze zásahů rychnovských požárníků je právě technického rázu. Na silnicích, ale i v závodech či bytech. A škoda, že zatím je možné pořídit podobné vozidlo jen cestou své pomoci a nadšení lidí. Na Táloch v Nízkých Tatrách se dnes stretli členovia horské služby z celé naší vlasti na cvičení lavínových psov. Mezi nimi aj tí, ktorí pomáhali so svojimi štvornohými priateľmi zachraňovať ľudí v zemetrasením postihnutom Arménsku. Aj tu sa potvrdilo, že dobre vycvičený lavínový pes je nenahraditeľným pomocníkom pri hľadaní nezvestných osôb. Je dokázané, že takýto pes má 1400 krát viac vyvinutý čuch než človek, má lepšiu orientáciu v teréne a dokáže nájsť stopu po 8 hodinách aj v extrémnych podmienkach. Jaderná elektrárna Dukovany dnes ráno. Je 8 hodin 30 minut a vedoucí blokové dozorny dostává hlášení o radiační havárii. Pochopitelně jde pouze o cvičení havarijního štábu, které je však důležitou součástí činnosti jaderných elektráren. V souladu se světovou praxí, tak tentokrát i v Dukovanech byla námětem cvičení krajně nepravděpodobná situace. Prokázala však připravenost jak hlavního štábu, tak i vyprošťovacích zdravotních či požárních družstev. Zhodnocení dnešního cvičení doporučí aktualizaci havarijního plánu, který je nezbytný i přes stávající ekologickou čistotu a spolehlivost tohoto významného zdroje elektrické energie a tepla. Věřte, není to jednoduché vycvičit psa tak, aby byl poslušný, aby dokázal ostře zahnat útočníka, anebo naopak zase pomohl člověku a třeba vyhledal zavaleného či zasypaného. O výchovu takových psů se stará Svaz záchranářů a jeho středočeská brigáda při středisku kynologie Federální kriminální ústředny uspořádala v Bíchorách na Kolínsku národní soutěž těchto psů. Nejlépe si v ní vedlo družstvo ze severní Moravy a Vilém Babička ze severních Čech. Ale nejdůležitější je, že je u nás kdykoliv připraveno 20 psovodů a psů pro humanitární účely, jako je ku příkladu záchrana osob při různých neštěstích. A to vlastně nejen u nás, ale prakticky po celém světě. Jaký je smysl tohoto pokusu záchranné služby? Vyzkoušet něco, co už jinde funguje. V Německu mají speciální motoskupiny, které jsou ovšem vybavené hlavně na pomoc při mnohahodinových zácpách na dálnicích. Proto vozí sebou i vodu, dětskou výživu a podobně. Naše